Sešáreš proč to? Od druhý a dobro. A udělat vám nespadne. Já bych připravil jenom škrtí. Ty píčo. Daj to nevytáhnout. Co to je malo? Koukni za ten strom, abych to jako dlouho volal. Jo, to buď střelej za ní. Pičo, to bude vrátilo. Ty krávo. To nebo. Ty krávo, ty dáš prdel. Ty krávo. Ale po liště. Je v píčeli stál. Ty krávo. Kurva, no za to nemůžeš ale no. Tak zkus jak vytáhnout se teďko. Já nezvládnu starou. To je přilazel ruku, vole. Kaber do pravýho úhlu. Ty krávo. Levo. Ale jenom přihlá, no, možná. Uvidíme, no, to už je Ty vole, já už ji neudržel, ty vole. kurva, se radím až do listu. Ty vole, 1000 korun v prdeli. To je v píči. Tak to řeknem Somrovi, že nám to... Dobrý pust. To je v píči, dališ to. No hele, ale ostrý pohyb nemá. Nemá, no. Jako. No to je jako hladíkou, to bude to ale to je takhle.